příběh děje. Všechno se nám otevírá, na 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 na. Všechno je to správně načatý. Příběh, už nám jede naše tramvaj, na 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 na, ve který jsme jenom já a ty. Je mi krásně, že mi teď nic vůbec nevadí, nic nevadí. Můžu ztratit občanku a slítnout ze střechy, to nevadí. Jen když jsem teď šťastnej, že ty tu seš, nevážné je krásně, že se mnou jdeš, kam já chci. Žiju si svůj disco příběh, všechno se nám otevírá, na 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 na. Všechno je to správně načatý. Žiju si svůj disco příběh, už nám jede naše tramvaj, na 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 na, ve který jsme jenom já a ty. Ak sa vám toto video páčilo, môžete nás odoberať tu. A ak si chcete pozrieť nejaké iné videá, teda ďalšie, môžete si ich pozrieť tu. Tešíme sa na vás.